Matušoviče jako osobu, ale spíš o to, že je to vlastně hráč, který přišel z Ostravy a ten vztah ostravských a... A je to, je to gol! Tak to byla nádherná střela a hádejte, kdo ji dal. David Střihavka, ten, který Spartu opustil, ten, který nádherně se uvolnil v pokutovém území a dává gol a skvělým způsobem vyrovnává v pokutovém území, se dobře orientoval a je to 1-1. Tak já o tom Střihavkovi jsem samozřejmě slyšel už od zlínských hráčů a funkcionářů a mluvili o něm jako o nejlepším hráči na hřišti v tom minulém zápase a proto jsem byl zvědavý, jak se dneska prosadí a podívejte hned na začátku utkání vlastně z první šance velmi, velmi hezky pohotově levou nohou přes celou branku zase zdramatizoval to utkání trošku. Přesně tak, tam se nádherně uvolnil. V souboji 22 se obtočil kolem Jiřího Homoly a vystřelil levačkou a Angličanem překonal Jaromíra Blažka. Ne, že by to byl úmysl Aleše Urbánka, ale zase na druhou stranu ne, že by se to nedalo písknout. Myslím, že tam je to menší.